Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 4, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte do tabulky. Prohlížím si z tabulku a čtu sčítanec, sčítanec, součet. Tak co mám dělat? Sčítat nebo odčítat? No, když to slyšíte, sčítanec, sčítanec. Budu Sčítat. Takže sčítanec plus sčítanec rovná se součet. Dosadím 52 plus 6 rovná se 58. Nebudu to ale psát takhle pod, ale mám to doplňovat do tabulky. Takže 58. Zkusíme ještě jedno. 41 plus 7 rovná se 48. 8. Doplníme do tabulky. Rozumíte? Takže sčítanec, sčítanec, součet musíme sčítat. Menšenec, menšitel, rozdíl. Tady ten rozdíl, to je u odčítání. Takže budeme odčítat, menšenec minus menšitel, rovná se rozdíl. Kdybych měl dosadit 27, Mínus 6 rovná se 21 a budu doplňovat do tabulky. 59 minus 9 rovná se 50. Takže když máme sčítanec, sčítanec součet, je to sčítání, když menšenec, menšitel rozdíl, je to očítání. Zapamatujte a vyplňte tabulky.